krásný energický den, praktický život s elektromobilem na dlouhých trasách po České republice. Jedu z Brna do Liberce, zavezu dceru na tábor, pracovní setkání, setkání s rodinou, u kterých přespím. Potom jedu druhý den do Českého Krumlova natáčet, odtud pojedu do Prahy natáčet a vracím se zpátky domů. Tak z předměstí Brna směr Liberec vyjíždím se 100% nabitou baterkou a nabíjel jsem tak, aby těsně před tím výjezdem bylo nabito a v autu ukazuje 413 km dojezdu. Na dálnici jedu podle předpisů a podle adaptivního tempomatu 130 km hodině. Z dálnice sjíždím u Jihlavy a pojedu po okreskách směrem Mladá Boleslav. I na okreskách jezdím podle předpisů, podle adaptivního tempomatu, znamená podle navigace nějakých 90 km hodině. A tady místní větrná elektrárna dneska stojí, dneska nefouká. Přesně po 3 hodinách jsme dorazili na místo určení do Liberce. V baterii je 43%, zbývající dojezd 71 km. Ujeli jsme bezmála 250 km se spotřebou 15,6 kWh na 100 km. A venku bylo kolem 20 stupňů Celsia. V Liberci ve Vratislavicích auto nabiju. Čekám na pracovní oběd, mám čas, takže si sednu do auta, budu pracovat a mezi tím auto nabiju na nějakých 90%, tak abych mohl zítra potom pokračovat na cestu do Českého Krumlova. V pondělí ráno vyjíždím z Liberce, mám 94% v baterii, dojezd 388 km a jedu směrem k Českému Krumlovu, což bude nějakých 270 km. Z Liberce přijíždím u vyššího Brodu k Českému soběstačnému domu, kde budu natáčet. Po 290 km ujetých mám v baterce 19%, 66 km dojezdu a auto má za ty dva dny zatím spotřebu 16,4 kWh a ujel jsem za ty dva dny prvních 575 km. Tak, odjíždím z natáčení Českého soběstačného domu. Dobíjeli jsme asi 7 kW tady z jejich fotovoltaiky, takže mám 45% v baterce a auto ukazuje dojezd 69 km, což mi na dojezd do Prahy stačit nebude. Na cestě z vyššího Brodu do Prahy jsem auto doplna nabil, protože jsem měl čas před další schůzkou a mám tam teda 99% a při tom stylu jízdy, jakým dneska jezdím, mi auto ukazuje odhad 388 km dojezdu. Z Budějovic jsem dorazil na předměstí Prahy, v baterii mám 72%, dojezd 286 km a zatím jsem urazil 770 km se spotřebou 15,6. Dálniční 130 se blížím k domovu. Dorazil jsem domů na předměstí Brna. Mám v baterii 20%, 77 km odhadovaného dojezdu. Na tom trojúhelníku Brno, Liberec, Praha, Vyšší Brod, Praha, Brno jsem urazil 966 km, spotřeba necelých 16 kWh na 100 km při dodržování předpisů. A zejména tam bylo, řekněme, tak 60% dálnice, 130 km hodině. Teplota byla 18 až 32 stupňů Celsia, takže s klimatizací. A náklady na takovouhle cestu by bylo zhruba 700 korun. To bylo video ze série Elektromobil v kostce. Lajkujte, sdílejte, komentujte a pokud chcete vidět více, budu rád, když začnete odebírat tento kanál a uvidíme se příští středu.